Pan Odvárka tady je. Je, tak to je dobře, tak to jsme z nejhoršího vždycky venku. Už to tady máme. Španělský biskup rezignoval kvůli lásce k autorce erotických románů o satanovi. Tomu říkám obrat o 180 stupňů. Lidé se mě ptají na červený svetr, možná ho vytáhnu, slíbil Hamáček. By zajímalo, kolik let ho má, no nevadí. Na tohle ze Slovenska, kam sice přiletěl papež, ale slovenská policejní inspekce zatkla 4 vyšetřovatele i svého šéfa. Údajně manipulovali z výpovědí. Země, kde už se policie zatýká sama se sebou, ta není v lehký situaci. No tak, to by bylo pro dnešek všechno.